takhle jako povídám a vlastně ani nevím, kam jedu. Vždycky někam zatočím, vůbec nevím, proč sem jedu, ani nevím, kam chci jet. A tak to si myslím si, že je jedno. Co, projedu to? Projedu, díky. Dobrý, co? Hezký kočárek. To fakt zatrest červený, jo. Děkuji ty krávě. Skvěl nás dá high five. Bro. Dobrá SPZ, ty vole, namalovaná, tyjo. Tak to má vypadat na prasáka, hezky, proč se s tím srát nesvíš dížníky. Samozřejmě, když do toho budu mluvit, tak o to tyho videa budou horší, protože třeba tady ty lidi na mě teď koukají, já vůbec nevím, jak se s tím mám vypořádat. Protože ještě to je fakt takový nezvyk koukat do kamery, být za kamerou a mluvit do helmy si jak idiot, když na vás ostatní koukají. Samozřejmě v plánu je nějaký cestování, takže myslím si, že nějaký motovlogy z cestování, kde bych vám mohl říct kam, jako co a jak. Za jakých podmínek to bylo, kde jsme byli, tak to myslím si, že by taky nebylo na škodu, kdybyste chtěli vyrazit. Dát vám třeba nějaký tipy na ubytování nebo tak, a myslím si, že to video účast dovolený budu dávat 100%. Myslím, že z začátku ty motovlogy budou dost sestříhaný, protože každou půl vteřinu řeknu nějakou píčovinu. Asi jako třeba teď, to bych chtěl vypípnout. Ne, to dělat nebudu, protože nevím, jestli dělám. Takže já mi dost teplo, takže už začínám potit v kombinéze. Což to určitě všichni chtěli vědět. Každopádně bych se taky chtěl zeptat, jestli v létě, když už je fakt kurevský teplo, si jezdíte v tričku nebo v kraťasech, protože věřím, že v té kombinéze to je nepříjemný, když se člověk potí. Ale bez kombinézy bych asi na motorce nevěl, takže... Jdu, bedem, come on. Jo, tak já myslím, že jdeš doleva, do prdele. To se na to měl vysrat. Ne, to jsem udělal pro YouTube, dobrý, nekeci, že budeš teď... Ty král, to je masakr. Páně, myslím si, že z minulého videa se mě poměrně dost vás ptalo, kde mám teda umístěnou tu kameru na základě toho videa, který jsem dával s tou paní z Poděbra, která na to měla dotaz. Tak si myslím, že klidně do komentářů nebo na tom Facebooku, kde můžete tady zaslat fotky, mi pošlete, kde máte kamery, co je pro vás nejlepší, jaký pohled je teda pro vás nejlepší na tu kameru. A osobně teda jsem měl jeden čas kameru na straně a vzhledem, že na té straně zase není úplně vidět všechno. Tak jsem jí dal právě sem do prostřed, aby bylo krásně vidět na ty ruce a přesně na středu, kam se člověk kouká. Ne, že teda když ta kamera je na boku, že to není o tom, že kam se člověk kouká, samozřejmě taky ta kamera jde tím pohledem, kam já otáčím hlavu. Ale myslím si, že těch úhlů, ať na helmě, nahoře, nebo ze strany, nebo takhle na středu je dost. Asi každému to vyhovuje jinak. Samozřejmě nepočítám ty držáky na motorce, kde jich mám taky mraky, jako na klivce, záru na klovce. A myslím si, že po té helmě je takový dost spekulativní, co vyhovuje. Takže pro ty, co nemají kameru na středu a zrovna u mě se můžou podívat, jak to vypadá, když je kamera na středu. Thank you.
za 200 let, co tady jezdím, tady v životě nejel vlak. Já začnu natáčet motovlogy a začne tady jezdit věci jsou státí vlaků. To je fakt prdeli. Nebudeš zastavovat, ne, že ne? Já si těžko podjedu. To je Hořlaviny, možná bych chtěl jít dál potom. Zdravím. V pohodě. Cože? Jak 5 minut? No, tak mě opravdu, no. To mě poser. Dneska začnu natáčet. Jedou za mnou policajti, říkám, že nesmím nic říkat, oni mě po 20 metrech zastaví. Tady v životě nejel vlak, tyhle. Začnu natáčet, ne, teď tady budou jezdit pendolína a tyhle ty vlaky. Natáčet ty motovlogy, tak jestli by mi mohli pomoct říct, jak dostanu vteřinový lepidlo z nádrže. Díky. Technickým benzínem to nejde.